Dovede-li se člověk zasmát sám sobě, nevyjde ze smíchu po celý život. To řekl už Seneca. Jmenuji se Aja Hrozková a jsem autorka této knihy Obrázky a citáty pro radost. V této knize najdete 40 autorských květinových ilustrací a motivů určených k vybarvení. Kniha se tedy stává jednou velkou omalovánkou. Omalovánky v této knize můžete vybarvovat podle nálady, podle časových možností nebo podle náročnosti, jak se cítíte zrovna na vymalovávání. Protože kniha je rozdělená do tří částí. Právě jste si uvařili kávu, čaj, dali jste si sušenky na talířek. Máte 15 minut času? Tak se podívejte do kapitoly první, která se jmenuje Ke svačince. Zde totiž najdete velmi jednoduché květinové ilustrace, jejíž vybarvení vám nezabere více jak 15 minut. Máte však hodinu času? Nebo jste přišli z práce domů a potřebujete si vyčistit hlavu, utřídit myšlenky? Nebo šli děti spát? Protože druhou kapitolu s názvem K odpolední kávě mohu doporučit i k večernímu rozjímání. Zde totiž najdete složitější květinové motivy, doplněné strohou geometrií. Vybarvení tohoto obrázku vám zabere takovou hodinku, protože vzory jsou skutečně jemné, jsou trochu komplikované. Takže při té hodince, kterou strávíte s touhle omalovánkou, si můžete vyčistit hlavu, můžete zrelaxovat, můžete se připravit i na další nějaké situace, které vás ještě čekají, třeba odpoledne, anebo se připravit v klidu na spánek. Kapitola třetí, která se jmenuje Na volný čas, tak tu bych doporučila těm, kteří mají rádi neobvyklé ilustrace, neobvyklé až komplikované věci, kteří už se stali zdravě závislými na omalovánkách, protože s omalovánkami tráví všechen svůj volný čas. V této části, v této třetí kapitole, Na volný čas, totiž najdete velmi složité vzory, opět květinové. Inspirací pro tyhle vzory mi byly orientální koberce a předložky. Proto zde najdete takové komplikované vzory a některé mohou skutečně vypadat jako koberec. V této knize, jak sami vidíte, najdete i vymalované předlohy. To proto, abyste si udělali představu o tom, jak asi bude ten vybraný obrázek vypadat, až bude vymalovaný. Vaše barvy oblíbené už určitě máte nachystané. Velkou výhodou této knihy je, že každá její stránka je perforovaná. To znamená, že si list z této knihy můžete vytrhnout a vymalovávat si ho zvlášť, nemusíte tak mít otevřenou celou knihu. Další výhodou toho je, že si list vytrhnete z omalovánky, že si ho potom můžete zarámovat, pověsit si ho doma v obývacím pokoji a kochat se. A nebo zarámovaný obrázek někomu darovat a udělat tak někomu radost. A můžete darovat obrázek i se slovem, protože na zadní stránce každého toho obrázku, každé té ilustrace, je nějaký vtipný citát z úst velikánů, naší nebo i minulé doby. Tato kniha, plná omalovánek s názvem Obrázky a citáty pro radost, vyšla v nakladatelství Zoner Press. A já jsem velmi ráda, že díky tomuto nakladatelství se k vám tato kniha dostává. Dostává se do vašich obývacích pokojů, dostává se k vám na stůl. Otevřete tedy knihu, kochejte se barvami, užívejte si chladné tvary, chladnou geometrii, pobavte se nad citáty, obdarujte někoho, relaxujte, odpočívejte, vyčistěte si hlavu,
Vezměte pastelky, fixy a udělejte si s knihou obrázky a citáty pro radost barevný a radostný den.